čím se s tebou. Můj penále. Bral jsem si tam pero, pastelky a takovýhle možný věci. Učit se s tebou. Učebnice českého jazyka. Naučila si mě věty a takovýhle možný věci. Učím se s tebou matematiku, pracovní sešity. Naučila si mě všechny příklady. Učím se s tebou můj pracovní sešity českýho jazyka. Naučila si mě malovat bez přetahování. Loučím se s tebou prvou kopracovní sešit. Naučila si mě věci, jak třeba vystávat o stromy, o zvířátka, o kytičky. Učím se s tebou učebnice prvouky. Naučila jsi mě, jak se jmenují kytky, jak se z čeho jsou maliny a takový, a z čeho je ovoce. Učím se s tebou čítanko. Naučila jsi mě číst a povídat básničky. Loučím se s tebou úkolníčku, do kterého jsem si psal všechny úkoly. Loučím se s tebou žákovská knížka. Učím se s tebou písankový sešity, do kterého jsem psal opis. Učím se s tebou písanko, naučila se mě psát psacím písmem a věty. Čtenářský deníku, učím se s tebou. Čtenářský deníku, vždycky když jsem přečet nějakou pohádku, nakreslil jsem myslem. Věci ohledně jara, léta, pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr a komentář. Čau!